Krásný den, přátelé. Já vás vítám u dalšího dílu Voňavých rozhovorů. Jsou to rozhovory určené k tomu, abychom rozšiřovali povědomí o aromaterapii, o tom, jak můžeme vzácné esenciální oleje používat v našich dennodenních životech a tím si je prosvětlovat, prozařovat a mít prostě ten život o trochu lehčí a hezčí. A voňavými rozhovory vás provádí jako vždy dvě terapeutky těla i duše. Moje jméno je Kateřina Chytrá a spolu se mnou je tady úžasná Veronika Hinková. A dneska si budeme povídat o nádherném slunečném oleji kasie. Můžete ho u Young Living koupit buď to samostatně v takové lahvičce, já se přiznám, že tohle je jenom ukázková jiná lahvička, jinak ta barvička kasie, když ji koupíte, je trošku víc dohněda, anebo je součástí biblické sady olejů, která má takovouhle krásnou zlatou barvu. A já už předávám slovo Verunce. Veru, prosím, řekni nám o kasii. Jak ji můžeme zařadit do našich běžných dní a prozářit si život? Tak já moc děkuju zase za krásný úvod, takový laskavý, prosluněný, veselý, plný smíchu, plný radosti. A já tady ukážu tu lahvičku, jak vypadá. Takhle vypadá kasia, kterou můžete koupit mimo biblickou sadu. Jinak v té biblické sadě, já ji mám tady, tak se můžete podívat. Biblická sada je vlastně sada 10 úžasných olejů našich předků, které používali naši předci. Proč jsme zvolili kasii v půlce listopadu? Určitě tušíte, proč v půlce listopadu si můžeme dopřát kasii, protože kasie je sluneční energie, je to takový sluníčko v lahvičce a zároveň je takový ohřívač. Je plná energie ohně. Je to skořicovník čínský. Když si čuchnete k tomu oleji, tak opravdu cítíte tu skořici, cítíte oheň, cítíte teplo, světlo, slunce. My jsme tedy zařadili ten olej do voňavých rozhovorů právě proto, abyste si mohli zpříjemnit čas, kdy se noříme do tmy, kdy se noříme sami do sebe, kdy třeba někomu se nedostává světlo z vnitřku nebo z jiných zdrojů a potřebují si nějakým hmotným způsobem ho připomenout. Jak si ho můžeme připomenout? Kápneme si jednu kapičku na dlaň, zatřeme, zaktivujeme po směru hodinových ručiček. Velmi opatrně potom přiblížíme před obličej. Nedotýkejte se obličeje, je to velmi horký olej. A pojďme jenom nadechovat. Pár nádechů, výdechů. Pojďte si nadechnout kasii. Vnímejte tu svěžest, vnímejte, jak na vás působí, jak vás rozehřívá. Jak má takovou štiplavou vůni, takovou ohňovou, úplně nadechujete ten ohníček v něm. Nadechujete teplo, světlo, slunce. A tento olej je prostě jiskřivý, je plný jiskry. Má spoustu jisker v sobě. Vnímejte ty jiskry, jak nadechujete jiskry do sebe. Jiskry ohně. A jak tyto jiskry mohou ten váš oheň uvnitř vás rozzářit, zapálit, zvětšit. A jak díky tomuto ohni můžete nejen se zahřát, ale i můžete transformovat. Pojďme přenést dlaně nad korunu hlavy. Pojďme odložit konečky prstů obou rukou na korunu hlavy a pojďme pomalinku krouživýma pohybama
tyto jiskry přenést do naší mysli, do našeho mozku. Tak, abychom všechny funkce mozku zažehli jiskrou kasie. Dopřejte si chvilku čas. Nepospíchejte. Můžeme rozehřát celou naši lebku, takže pojďme pomalinku od mozku směřovat i do nižších částí naší lebky. Prozáříme. Necháme roztát zatuhliny našich přesvědčení. Naše zmrzlá, zatuhlá přesvědčení, které tam můžou být od věky věku. A zcela určitě takových 90% nejsou naše vlastní. Pojďme je rozpustit těmito jiskrami, tímto teplem, tímto ohněm kasie. Pojďme je rozehřát, pojďme je přetransformovat. Nezapomeňte na tu spodinu lebeční. Tam máme ten přechod k kývačům hlavy, kde se zadržuje spousta emocí, spousta traumat. Pojďme to tam rozehřát. Můžete si pomačkat tady tu boční stranu krku, kývače hlavy, pokud míváte bolesti, si je proštípejte. Nebojte se toho, proštípejte si je. Tak a potom pojďme si uhladit ty vlasy. Pojďme prozářit ty naše vlasy. Vlasy jsou prodloužené myšlenky, takže pojďme je uhladit. Provonět, tu vidíte, jak pak budete vonět celý den, protože vlasy jsou ten nejlepší difuzér. Nejpřírodnější difuzér jsou naše vlasy, pokud je máme samozřejmě. Takže kdo má vlasy, tak si vytvořte ten největší difuzér. Můžete zamávat, zakývat hlavou, rozzářit, rozdifuzovat tu vůni. Pojďme zatřít dlaněma o sebe. Ještě si zvědomme pravou a levou část našeho těla. Pojďme je propojit zase v té transformační ohňové energii. Nechte jiskřičky se spojit a rozžehnout to, co teďko potřebujete ve vašem životě. To, co potřebujete rozehřát, to, co potřebujete změnit, transformovat, přetvořit. Kam potřebujete dostat sluneční světlo, teplo, záři, na co si potřebujete posvítit ve vašem životě. Všechno to, co nemá jiskru. Tak tam můžete poslat energii kasie z kořicovníku čínské. Pojďme ještě jednou přiblížit dlaně před obličej. Teď už možná se můžete i jemně dotknout obličeje. Uvidíte, jak to půjde. Ještě pojďme pár nádechů, výdechů, 3 až 5 nádechů, výdechů společně. Pojďme rozdělit dlaně, pojďme dát dlaně na svoje ramena. Uvolníme ramena, dáme tam teplo, světlo, jiskru. A potom pomalinku pohladíme obě paže, svoje oblečení. Přes prsa přejedeme, přes záda přejedeme. Rozvoníme svoje oblečení, svoje šaty, to, co máte na nohách. A tak tohle je první taková praxe, kterou můžete udělat s kasí, pokud ji máte. Tak s čistou jednou kapičkou, tolik parády, tolik jiskry. Doporučuji nenalhávat si,
nebalamudit sami sebe. Je dobré vědět, kde nám chybí jiskra, kam potřebujeme tu jiskru dodat. Co v našem životě potřebuje oživit. Můžou to být nejenom myšlenky, znalosti, můžou to být vztahy. Může to být láska sama k sobě. Může to být péče, sebepéče, dotyky, procházka v přírodě. Někdy potřebuje jiskru dodat naše práce. Někdy má jisker až moc, tak to zharmonizujme. Někdy to jiskří mezi několika osobami. Tak tam taky můžeme harmonizovat, sklidňovat, přetransformovávat. Někdy potřebujeme teplo. Potřebujeme jiskru tepla v našem životě, v našem těle, v našem fyzickém těle. A tam mám pro vás další praxi. Druhá kapička kasie. Pojďme dát do levé dlaně. Pojďme zatřít dlaněma o sebe. A tohle je praxe zejména pro ty, kdo nemají dokrvené nohy, chodidla. Kdo potřebuje dostat teplo do chodidel. Kasia je energie či. Tam, kam dáme pozornost z kasí, tak tam bude proudit, rozproudí se energie či. Čili ledviny. Víte, kde jsou ledviny? Pod žebrama. Já teď se tu nebudu slíkat, ale vy si to můžete udělat. Čili každé ráno, pokud potřebujete nakopnout, dostat jiskru do vašeho ranního fungování, tak si potřete ledviny. A potom s tou stejnou kapičkou, zaktivovanou, si potřete chodidla. Takhle pěkně si udělejte masáž, potřete chodidla, uvidíte, že hnedka je budete mít teplý. Jedno chodidlo a z druhý chodidlo. Já jsem se tady na vás dneska připravila, mám legíny, takže krásně si ohřejete prstíky a uvidíte, že potom můžete klidně chodit i bosky, protože ta kasie vám prohřeje ty nohy. Je to ohníček, jako kdybyste se ohřáli u ohníčku. A zase můžete ještě dodat i do vašich rukou. Spoustu žen má studené ruce, studené nohy. Nemá je dokrvené. Posíláme tam energii. A já teď už cítím, jak to tam jiskří v mých chodidlech. Možná už i Kačenka cítí, že to tam jiskří v chodidlech. A tak hnedka máte dvě praxe, které můžete používat v průběhu celé zimy. Je to samozřejmě velmi horký olej, čili pokud máte pochybnosti o tom, že by to pro vás bylo v pořádku, tak si nařeďte ten olej. Já mám tady takhle naředěnou kasii ve V6, zhruba 1/3 kasie a 2/3 oleje. Pokud máte velmi citlivou pokožku, nařeďte ještě víc. Třeba si do toho oleje dejte jenom pár kapek a postupně zkoušejte. Je potřeba být opatrná. A ještě mám jednu třetí praxi a pak dám hnedka slovo Kačence. Třetí praxe je otevření třetího oka a podpora jasnovidectví, jasnozřivosti. A to je samozřejmě pomazáním třetího oka nebo aktivace. Můžete poklepáváním, když teďko máme už tu kasii prostě v dlaních, můžete poklepáváním, můžete kroužky po směru hodinových ručiček. A já mám moc ráda propojování mozku a srdce, protože teďko jsme v majské kosmologii ve velké podpoře tady téhleté energie. Je to energie noh, kdy vlastně podporujeme všechny funkce mozku, naši inteligenci, intuici, informace a laskavou, jemnou inteligenci propojujeme se srdcem. Takže zase můžete pomazat si i vaše srdce, hrudní kost, nebo můžete jenom spočinout a představovat si, jak tam jiskří ta cesta mezi mozkem, srdcem, mezi vaší myslí a vašima emocema, mezi myslí a tím, co cítíte, tím, co říká vaše duše, vaše srdce.
tak můžete nechat rozjiskřit, projiskřit, prosvítit sluncem, teplem. Tenhle ten fantastický kanál, který máme všichni, jenom ho nedostatečně používáme. Tak, 3 praxe s 2 kapkama. Možná by se to dalo udělat všechno s 1 kapkou. Vyzkoušejte, dejte nám vědět a já předávám slovo Kačence. Beru moc díky za nádhernou praxi. Musím říct, že jsem si tady to užívala moc. A chtěla jsem právě ještě apelovat na tu horkost, protože já mám kamarádku, která právě je velmi senzitivní. A přestože měla třeba 1:3, 1:4 naředěný ten olej, tak přesto vlastně měla pocit popálení nebo měla červený flíček i na dlani. Takže opravdu nejdřív vyzkoušejte, najděte si svůj způsob ředění a radši začněte víc, než abyste se popálili, protože můžeme opravdu, když tady sloupala kůže uprostřed dlaně, pokud třeba děláte praxi s otevíráním třetího oka, tak můžete prostě mít to místo zarudlé, může vás to hodně pálit. Tak pokud by se vám něco takového stalo, tak jenom jsem chtěla dát takový ten praktický návod, co s tím. Nepoužívejte vodu na smytí, protože vodou jenom ještě umocníte ten pálivý efekt. Ale nařiďte to olejem, to znamená, vemte si nosný olej, kokosový, který máte po ruce, nebo když jste v kuchyni, klidně kuchyňský olej. A prostě nařeďte tu sílu, tu intenzitu nějakým nosným olejem. Já totiž jsem s váma chtěla pozdílet krásný jako zážitek, jak s kasí právě nepracovat, protože když jsem se s kasí seznámila, byla jsem z ní nadšená a přesně jsme s kamarádkou chtěli vyzkoušet aplikaci na ledviny, protože krásně, jak řekla Verča, posiluje čchy ledvin a ta kamarádka měla vlastně oslabené ledviny a chtěla ještě právě podpořit otevírání třetího oka, takže asi byla nejlepší varianta. A my jsme se sešli v sauně, já jsem jí tam přinesla ten objednaný olej. No a vůbec mi nedošlo, protože jsme samozřejmě na nositelkách mirhy několik týdnů předtím pracovali s kasí, dali jsme si kapičku na ledviny, říkám, trošku to štípalo, ale dobrý, jako dalo se to vydržet v pohodě, protože to byly suché ledviny. A my jsme si vyzkoušeli, Veru, představ si ten olej, že jsme si kápli 1 kapičku po té sauně na ty mokré ledviny. No obě dvě jsme během chviličky začaly skákat. Cítili jsme obrovskou horkost, obrovský pálení. První, co nás napadlo, rychle jsme prostě vlezli do sprchy, aby jsme to smyli, čímž jsme to ještě umocnili právě. A pak mi říkám, ježiš, počkej, olej. Tak jsme začali pomazávat olejem a zmírnilo se to. Takže pozor na to, obzvlášť když jste třeba vlhký po koupeli nebo nedej bože po té sauně, tak hodně ředit. A musím říct, že teda v tu chvíli to byla velmi jako úsměvná situace. Jsem ráda, že jsme neměli trvalé následky nějakého popálení, ale to místo bylo červené pár hodin určitě, ale měli jsme teda neuvěřitelné množství energie. A takhle vzpružená jsem po sauně ještě nikdy nebyla. Takže tohle bylo takový můj kick na začátku při práci s kasí, který mi vůbec prostě nedošel. Měla jsem tam takový to zatmění před očima. Chtěla jsem to s váma pozdílet, abyste opravdu byli velmi pozorní. A proto i Kasie má vlastně bezpečnostní uzávěr i kvůli dětem. Pozor na děti, aby náhodou děti, protože můj Matýsek typicky rád sahá po olejčkách, a zkouší si to vlastně nad sebe patlat, protože to vidí u mě, občas spolu sami jako si dáváme olej. Takže pozor na to, je tam za prvý bezpečnostní uzávěr a před dětma velkýho bacha, protože ten olej je vlastně nejvíc horký ze všech olejů, které máme. Je to tak. Pokud pracujete s kasí, tak potom rukama si nešahejte do okolí očí, na obličej. Pokud používáte čočky, rozhodně si je nevyndavat, nenandavat. Takže určitě ta opatrnost, je to prostě oheň sám. Vidíte, já si teď držím krk a zahřívám svůj krk. Další tip na praxi pro lidi, kteří se bojí mluvit nebo potřebují nějakým způsobem pracovat se svým projevem, ať už na profesní úrovni nebo na osobní úrovni. Musím říct, že teď už mě ten olej trošku pálí, tady v té oblasti přechodu krku a hlavy. Tady to cítím, že tady mám tu kůži jemnější.
Takže to tam možná budu mít za chviličku červený, ale musím říct, že zatím je to příjemný, zatím je to prohřívací. Takže v momentě, kdy máte pocit, že trošku vás pálí v krku, můžete tam právě poslat ten oheň, nebo když máte pocit, že jste se prostydli, tak můžete. Ale proč teďko já to mám na tom krku? Protože chci vám říct, že tohle to je olej, který vám dodá sílu, když potřebujete něco říci a když se potřebujete takzvaně vyjádřit. Být ze svého jádra. To, co Kačka popisovala v té sauně, bylo něco podobného. Ony holky vlastně vylezly ze svého jádra, začaly poskakovat, začaly to nějak řešit a určitě to muselo být zábavné a určitě na to budou vzpomínat až do konce života. Určitě se tam projevilo takový to dětský, to jsme teda podělali, něco se děje a teďko oni nás za to budou nějak hodnotit, že jo? Takže určitě to je i tato vrstva, která se tam může právě objevit, když pracujeme s horkými oleji. Ale to vyjádření je důležitý zmínit. Jo? Pokud potřebujete se vyjadřovat, vyjít ze svého jádra, tak nadechujte, vydechujte, stačí vlastně dýchat ten olej, anebo můžete opravdu takhle pomazávat, jo, ale já už to mám teďko červený, jo, to tady mám červený hezky, mně to jako nevadí, takže já si to tam takhle teďko nechám, abych se mohla hezky vyjadřovat, abych mohla právě víc z toho svého jádra. Vy si to samozřejmě regulujte. Na těchto částech, kde máme citlivou kůži, opravdu se doporučuje mít naředěno. Ale já jsem teďko vlastně použila to, co už jsem dávno vlastně používala předtím a vidíte, že ten olej dlouho zůstane na těch rukách, byť je to vlastně esence, která prchá, vyprchává, ale tableta tím, že je horká, tak vlastně zůstává díl i v té kůži. Kasii spolu s hřebíčkem používali staří Egypťané při balzamování těl. Čili je to olej, který udržuje kůži v jiskře, s jiskrou. Já se vám přiznám, že já mám velmi ráda, když si tvořím svoji pleťovou mlhu, tak velmi ráda si přikápnu jednu kapičku do té pleťové mlhy. Ale opravdu říkám, není to pro každého. Jo. Musíte s tím nakládat velmi, velmi opatrně. Jo. Pokud byste chtěli dodat jiskru vašemu obličeji, tak velmi opatrně. Taky mám ráda kasii na provoňování oblečení, takže pokud si děláte svoji směs, voňavá šatna, třeba cedr, levandule, citron nebo limetka, tak také můžete k tomu cedru přikápnout kasii. Opravdu fantasticky provoňuje oblečení. Naši předkové ji používali na provoňování oblečení. Proto při té praxi jsme si vlastně otírali ty ruce do našeho oblečení. Uvidíte, že ještě když teďko někam půjdete, že lidi to budou z vás cítit, stejně tak jako z těch vlasů. Čili i vaše oblečení, i vaše vlasy můžou být takový chodící difuzér. My jsme takový chodící difuzér. Každý člověk nějakým způsobem voní, má nějakou specifickou vůni a my to tou kasí můžeme ještě, nebo jakýmkoliv jiným olejem, to můžeme ještě podpořit. V Biblii je kasie zmiňována jako symbol moci a síly Kristova vzkříšení. Holky, když byly v té sauně, pomazaly si ty ledviny a začaly tam skákat, tak to bylo takový jako vzkříšení. Najednou se vyjádřili a vzkřísili se a začaly tam poskakovat jako dětičky určitě tam byla tahle ta dětská energie. A to, když se vrátíme do dětských let, je taky takový vzkříšení toho svého dětského já nebo vnitřního dítěte. Můžeme používat i v tomhletom slova smyslu, když potřebujeme podpořit vnitřní dítě. Pojďme vzkřísit naše vnitřní dítě, připravit se na advent, připravit se na Vánoce, na radost z přípravy, z pečení, z dekorování vašeho prostoru. Pojďme vzkřísit v sobě i tuhletu vlastně praxi, kterou už naši předci vykonávali, dělali, pracovali s tím. Naše tradice, pojďme vzkřísit naše tradice. Pojďme skřísit naše vztahy. Pojďme právě zažehnout tu jiskru nového života. Pojďme vzkřísit, co lze vzkřísit. Pojďme vzkřísit projekty, které
Třeba jsme nějakým způsobem někde uspali a z nějakého důvodu zůstali bez povšimnutí. Můžeme je vzkřísit, můžeme tam dodat tu jiskru, ten oheň, teplo, světlo. Můžeme si posvítit na to, co nám neslouží, ale na to, co nám slouží. Pojďme to vzkřísit. Pojďme vzkřísit to, co nám slouží. Pojďme nechat spát to, co nám neslouží. K tomu všemu můžeme použít kasi tuhletu fantastickou esenci z kořicovníku čínského. Nádherný, nádherný. A já vlastně, když kasi doporučuji pro svý klienty, tak ji právě doporučuji tam, kde je potřeba vnést víc tu záři, to světlo, takže takový ty smutkový stavy, ty jsi to tam jako hezky říkala, i vlastně mě tam šlo přesně, když máme zamrzlý ty emoce, když potřebujeme vlastně nechat něco víc jako proudit, někde něco stagnovaného, což je typicky smutek, deprese, tak ta skořice, když zaplní v tom difuzéru ten prostor, tak najednou je to přesně takový to všeobjímající teplo, takový to, jo, je to bezpečný, můžeš pustit pláč, můžeš prostě jako vystoupit z té letargie, můžeš se zase začít jako smát, takže to pro mě hodně nese, ta energie Kasie. A Veru, já si pamatuju, když jsem od tebe poprvé slyšela na nositelkách mirhy v loni o Kasii, tak ty jsi vlastně říkala, že podporuje či ledvin, to jsi říkala i dneska na začátku. Ale co já chci ještě vlastně dodat a tady pro diváky otevřít, že si myslím, že je dobré, aby ženy pořídily Kasii svým mužům. Protože vlastně my se všichni narodíme s nějakou životní energií, kterou máme právě v ledvinách podle čínské energie a vlastně podle čínské medicíny. A vlastně celý život víceméně s touhle energií hospodaříme a jak nám dochází, tak samozřejmě ve chvíli, ta energie, tak umíráme, jo? Prostě je to opravdu nějaký daný balík energie na ten život. A buď jim můžeme plýtvat, anebo jich s ním můžeme moudře zacházet. A mě vlastně překvapila informace, že muži v každou ejakulací ztrácí vlastně svoji čchy, ledvin. Žena naopak je schopná skrze každý porod jí se nějak jako dobře doplnit. Příroda to moudře zachytila, aby žena zvládla opečovat dítě, že jo, a postarat se o ně. Takže mě dává velký smysl podporovat vlastně tu mužskou či v ledvinách, protože muži daleko víc mají tendenci jí vlastně ztrácet. Takže to mně přijde jako dobrý tip v rámci partnerství doplňovat takhle energii ledvinám. Je to tak. Pokud byste měli zájem, můžete se podívat na sadu biblické salbování, protože technika biblické salbování používá právě aktivaci či na ledvinách a samozřejmě i na různých dalších částech těla. A to někdy můžeme udělat speciální videjko o salbování, takže to teď tady nebudeme říkat. Ale co bych tady chtěla ještě zmínit, pokud trpíte na zimní nebo podzimní chmury, deprese, takové tmavější myšlenky nebo myšlenky k tomu, že nic nemá cenu, že je venku hnusně a že se vám vlastně nechce vůbec nic dělat, tak si do difuzérku dejte citron a kasii. Třeba 4 kapičky citronu, kapičku kasie, nebo jenom samotnou kasii a do toho třeba přidat trošku citronu. Velmi krásně to voní, velmi krásně podporuje tu možnost podívat se na to jinak, vlastně zažehnout to světlo v nás, zažehnout tu jiskru v nás, zažehnout ten oheň v nás, tu energii toho, že opravdu vylezeme a uděláme to, cokoliv potřebujeme, byť to je třeba jenom prostě, že jdu uklidit, nebo uvařím, nebo prostě odvedu dítě do školky, tak je to naprosto v pořádku, že prostě někdy někdo může být na tyhle ty zimní tmavější dny opravdu citlivý a opravdu mu chybí fyzicky to světlo a to slunce. Tak se nebojte, těma citron, kasie jsou opravdu nejlepší esence, které můžete teď použít, pokud vám chybí sluneční svět. Veru, a můžeme kasy užívat i vnitřně? No, já si myslím, že by se možná i dala používat vnitřně, ale ve velmi, velmi zředěné podobě. Já bych si udělala třeba skleničku medu a do ní bych dala kapičku kasie
To bych jako vyzkoušela, ale opravdu s obrovskou opatrností. S obrovskou opatrností, jako skořici my jsme zvyklí používat, takže určitě tam nemůže být žádná kontraindikace. Víme, že i klasická skořice prostě zahřívá, dokonce se pije vlastně zalitý skořicový prášek vodou horkou. Je to fantastické, je to výborný. Takže já bych si opravdu udělala ten medík, tam bych dala kapičku a zkoušela bych. A klidně potom to může být ta teplá voda, nebo ne horká, ale třeba teplá, ale ne vařící a zase ne úplně vlažná. A do ní třeba dáte lžičku toho medu s tou kasí, ale už by to muselo být teda naředěné. Hodně řeďte. Nemám s tím zkušenost, nikdy mě to jako nenapadlo, protože vlastně úplně dostatečně stačí ten oheň zahřát v sobě, když se potřeba, jo? Vidíte, že mám tady pořád ještě červený ten krk a já jsem ráda, že vlastně to takhle zůstává, že to vlastně můžete vidět. Teď už mě to nepálí vůbec. Jo, vůbec to není nějaký pálení, jako kdybych se spálila ohněm nebo prostě o něco horkýho. Ale vidíte, že se tam ta energie prostě drží. Jo? Tak asi je vlastně akumuluje tu energii do těch míst, kde my ji potřebujeme akumulovat, kde ji potřebujeme probudit. Čili i pro třeba terapeuty, kteří pracují s tělem, tak můžete typologicky třeba kolena, jo, často lidi mají třeba taková ta zmrzlá kolena, jo, taky, že tam prostě není tam ta energie. Samozřejmě pohyb je první energie, kterou tam potřebujeme dodat, ale můžeme si pomoct třeba po ránu, přesně pomazat si ty kolena, udělat si naředěnou variantu, anebo prostě s jednou kapičkou vyzkoušet, dodat si tam to teplo, protože kolena jsou totiž spojení s ledvinama. Jo? Kolena ledviny, takže můžete zkusit. Navíc všechno, co je párový, souvisí i se vztahama, což víme taky. No a ještě tady mám takovou poznámku, že pomazáním na hruď čistí plíce, určitě ve zředěné formě, protože tady v oblasti plic máme velmi citlivou kůži, takže prosím vás určitě ne čistou kasi, určitě naředěnou a čistí právě plíce tím, že tam dodá tu světelnou energii, to teplo, úplně to tam jakoby roztáhne, rozevře. Takže pokud potřebujete, třeba jste bývalí kuřáci nebo aktivní kuřáci, můžete si aspoň takhle nějakým způsobem dopomoci. Nebo bydlíte v prostředí, kde je hodně smogu. Jo? My když jedeme do nějakého města, my jsme teď byli v Praze prostě v centru a procházeli jsme tam nějakou prostě ulicí a já jsem se úplně říkám, fuj, to je smrad, jak tady ty lidi můžou vlastně žít. A ty lidi vlastně už to necítí. Takže je potřeba i čistit orgány tímhletím způsobem. Nezapomeňte, že pomazáním velmi rychle do 20 minut se ta esence dostane do každé buňky ve vašem těle. Jo? Takže je to velmi rychle. Je to velmi rychle. Ona právě z kořice odhlaňuje, to znamená, dává mi smysl, že vlastně rozpouští ten hlen, takže pokud třeba trpíte na nějaký astmatický záchvaty a tak, můžete vlastně jakoby podporovat to vykašlání nebo jako uvolnění toho hlenu, že jo, při prostě nějakých průžkových onemocněních a tak podobně. Že i tady to je velmi praktický. Já mám ještě jeden malý tip, a to, že vlastně pokud máte na něco slabou vůli, ty už to tam zmínila zase možná trošku jinými slovy, že vlastně ta skořice kastie, skořicovník čínský, nás může podpořit v naší vůli, když něco prostě chceme udělat, ale furt jako kdyby nás něco stahuje zpátky. Takže je výborná na podporu vůle a pro ženy obzvlášť je dobrá i třeba v klimakteriu nebo při jakýchkoliv menstruačních potížích zase pomazávat si bříško a vlastně používat je na tu druhou čakru. Takže Určitě. A jak jsi vlastně říkala, že někdo potřebuje něco jako udělat, potřebuje se dokopat a tak mě napadl takový jako vtípek, jo. Pomazat si zadek, jo, protože já vždycky říkám, nastartujte turbo a trošku hoří nám ohníček u zadku, že jo, když potřebujeme dokončit něco, nebo prostě potřebujeme fakt už to dodělat, fakt už se vyjádřit, fakt už to prostě ukončit nebo změnit. Tak si prostě zkuste si pomazat zadek. Ale prostě vás ředěnou kasí. Tak to je takovej malý vtípeček na závěr. A ještě mám jeden takový tip, pokud nemáte difuzér, tak si můžete, anebo si vyrábíte svoje právě sprejky jako prostorové aromatikum,
tak si dejte kasii do vody, třeba právě s citronem, s pomerančem, fantasticky voní, můžete provoňovat si vaše prostory, vaše kanceláře, vaše bytečky, pokud nemáte difuzérky, toalety, koupelny, šatny, špajsky. Uvidíte, je to opravdu lapač pachů. Takže stačí kapička a uvidíte, jako vám to udělá obrovskou službu. A ještě to přinese světlo do vašeho prostoru a jiskru. Krásný. Vero, já moc děkuji za dnešní povídání o kasii. Když jsem na začátku říkala, že je to posvátný olej, tak přesně o tom máme zmínky i v Bibli. Kasie je součástí svatého pomazání ze Starého zákona, takže můžete opravdu být jistí, že pokud začnete používat kasii do svých dní, tak je to posvátná ingredience každého toho dne. Takže my vám přejeme provoněné dny, provoněné skříně, provoněné zadečky a opatrujte se v těchto studených dnech. Zahřívejte se kasí. Krásný den.